Cože? 3,5 hodiny? To není možný, kdybych na sociálních sítích strávil 3,5 hodiny denně. Zdarec palec. Tohle video bylo o tom, že si dávám týdenní detox od sociálních sítích, protože jsem právě zjistil, že na nich strávím 3,5 hodiny denně v průměru, což mě přijde úplně šílený. Takže to chci omezit na hodinu denně, a to je cesta do práce, kdy můžu v MHDčku vyřizovat zprávy taky hodinky a půl hodina večer maximálně. Takže uvidíme, jak se tenhle týdenní projekt vyvrbí a uvidíme, jak nám to půjde bez sociálních sítí. Dobrý ráno, den číslo 1 bez sociálních sítí. Teda ne úplně bez, ale s omezením. Protože díky tomu, že fotím lidi, tak si ani nemůžu úplně extra dovolit. Prostě se úplně ze sociálních sítí vymazat pryč. Ale účelem je prostě omezit čas na těchto platformách. Ať už je to prostě Instagram, YouTube, Twitter a tak dále. Prostě Facebook podobný chujoviny. Protože to často žere úplně strašně moc a vlastně tam nic neděláme kreativního, ani se pro ně úplně nějakých lidí nevzdělávají, jenom konzumují tupě. A ty sociální sítě samozřejmě tam jsou, vás tam udrželi, abyste prostě balili ten obsah a trávili tam co nejvíc času. Tohle já chci prostě omezit. A už dneska ráno jsem vlastně pochopil, jak je to strašně návykový. Protože jsem se probudil. A první, co jsem chtěl udělat, tak jsem chtěl šáhnout po tom telefonu a prostě projet, co je nový na Instagramu. Neudělal jsem to, úplně, ale máš detox, na tohle se vykašli. A to je nějak tak jako účel spíš tady toho projektu, přestat dělat tady tyhle ty automatické věci, prostě okamžitě, když se nudím nebo něco, šáhnout pro telefon a swipovat ty fotky, konzumovat ten obsah. Takže teď si prostě dáme nějaký kávičku, trochu tady uklidím, protože je bordel a půjdu do práce. Tam mám půl hodinku v tom autobuse. Tam si možná podívám cenový Instagram a odpovím hlavně na zprávy. Právě jsem na Instagram nahrál novou fotku a zkontroloval jsem, jaký mám čas teda na sociálních sítích. Je to 31 minut. Takže vlastně super, že mi ještě 29 minut zbývá, ale není to priorita je využít. Prostě odepíšu ještě na večer nějaké zprávy, na feed ani úplně koukat nechci a uvidíme, jak se nám to podaří stlačit. No. A jinak už teď cítím, že to má prostě super vliv, protože za tenhle den jsem udělal tolik kreativní práce, co asi za posledních 5 dní vůbec. Nachystal jsem nový podcast, dostal jsem 2 náhledy, upravil jsem nějaké fotky, do toho jsem byl ještě v práci vlastně dopoledne. Ale zatím boží pozitivní, doufám, že to vydrží a že to prostě bude super, protože ten čas, co tam trávím, mě docela vyděsil. Je celkem srandovní, jak prostě některé věci fungují a když jsem se rozhodl natáčet tady to video o tom detoxu, tak jsem druhý den šel do práce a vlastně na zastávce jsem našel takový vtipný vzkaz, který mě hodně pobavil a teď vám ho ukážu, co tam je napsaný. Si ho teda najdu. Já tady už štvám. Prostě. Takhle, vypni to. Detox je fajn. Musím říct, že ten vzkaz mě fakt jako pobavil, když jsem na té zastávce viděl napsaný, tak jsem říkal, jo jasně, prostě tohle dává smysl. Protože člověk má za to automatiku jako prase a kdykoliv se nudí, tak chce šáhnout tady po tom přístroji, pro ty sociální sítě, zjistit, že tam vlastně stejně nic nového nenajde, ale stráví tam hromadu času. A já díky tomu, že jsem to odboural, nebo se mi to daří odbourávat, tak mám spoustu času na jiné aktivity. Například prostě jsem sednul na kolo, dal jsem si teda zase drona, že si půjdu natočit ty západ slunce nad Brnem, tak jsem vyjel, dal jsem si nějaký čas na to, aby dal to místo, pod jsem chtěl natáčet. A když jsem tam přijel, čas jsem si to chystat, tak jsem zjistil, že vlastně nemám propojení káblu, ovladače s telefonem, tak jsem byl naštvaný. Ale ve finále jsem si říkal, hele, to je prostě boží, protože aspoň si tam okamžik užiju bez přítomnosti nějaké techniky. A bylo to neskutečně skvělý, jenom prostě si vychutnávat tu přítomnost. Ale ještě se tam vrátím a natočím si to stejně, ať vám to můžu ukázat.
A ještě jedna taková drobná věc, bude super, když do komentáře napíšete, kolik času strávíte na sociálních sítích právě vy, ať můžeme porovnat, kdo jak na tom jsme. Dík. Máme za sebou 7 dní detoxu bez sociálních sítí, nebo teda spíš hodinou denně. Mně se tady ten pán docela dařil držet. Byly 2 dny, kdy jsem měl, myslím, dokonce kolem 40 minut průměru. To bylo nakonec nějakých 47 minut denně, což je úplně pecka. Podařilo se mi odbourat takovou tu zajetou automatiku, kdy prostě kdykoliv se člověk jakoby nudí, nebo prostě nemá co dělat, šahá po telefonu a lustruje prostě těma sociálníma sítěma. Já díky tomu, že jsem tady tohle odboural, tak jsem ten čas využil jako kreativně. Udělal jsem spoustu fotek, byl jsem hodně venku, tam jsem se nějaký další videa. Snad vás budu bavit a prostě vyzkoušejte si to, protože zjistíte, kolik času vám ty sítě seberou a můžete ho využít úplně jinak a daleko víc zážitkový. A třeba na takové jedno odpoledne se teď můžeme podívat. Stopa! Na další pondělík. Tak jo, na cestu zdar. Ještě vám dlužím video z drona, takže na to se pojďte podívat teď a čus bus u dalšího videa.